tak od malinka, vlastně táta se narodil 13. listopadu, takže 13. byla naší rodině taková oblíbená už od mého narození. Já jsem se úplně k ní nehlásil, ale vlastně takový to nucení a furt ukazování toho čísla, když to řeknu pak kolem nějaký té puberty, už jsem se k tomu taky začal hlásit a vlastně potom, když jsem začal hrát, tak jsem si vždycky chtěl vlastně vybrat tu 13, chtěl jsem s ní hrát. Ale měl jsem smůlu na to, že vlastně, když jsem pak hrál na Spartě, tak 13 vždycky na Spartě nosil pan Džemlička, takže jsem ji mít nemohl. Takže jsem pak začal vymýšlet, jak to udělat, jaký mít číslo, aby tam ta 13 nějak byla. Tak jsem hledal nějaké čísla, které spojují tu 13 do sebe, takže jsem pak začal hrát s 67, což mi přišlo takový nejhezčí styl. Vlastně z té kombinace těch čísel, které dávají dohromady 13, ale to vlastně v Pelikánech, když jsem hrál, tak tam 13 jsem zase mínil, protože byla nahoře na stropě a jeden spoluhráč měl 67, tak jsem právě na to myslel a vlastně, když jsem byl úplně malý, tak jsem vždycky chtěl hrát s 96 se svým vlastně ročníkem, takže jsem si ji letos vzal a musím říct, že mi docela přinesla 6. Jiri Smejkala pistá Penny tasoihin. Tý juniorský reprezentaci jsem jí měl na 2-3 akcích asi, jinak to bylo většinou, že jsme se tam sešli a každý jsme dostali přidělené nějaké číslo, takže tam se mi ta 13 trošku vyhejbala a vlastně v dospělý reprezentaci jsem jí měl poprvé až vlastně teď na olympiádě, takže to bylo takový hezký spojení, že jsem jí poprvé měl 13 až jsem se dostal na olympiádu, takže to byla paráda. Řepík, který použil svoji rychlost, aby se dostal až do útočného pásma. Teď Smejkal před brankou, 1-0 pro Spartu. Spíš je to takový hezký, že člověk má dobrý pocit, že když to řeknu, tak má u sebe vlastně to svoje oblíbené číslo a může mu to přinést štěstí, ale když ji nemám, tak se na to nějak neupínám a hraju s tím, co mám.